Dobrý den, vítá vás Jirča Kubantová z Montessori Praxe. Dneska po jarních prázdninách v Brně, kdy jsme lyžovali a komunikovala jsem u toho s několika maminkama na téma dětí a rozhodli jsme se s jednou z nich, že by bylo fajn o tom natočit video. A to téma je, co mám dělat? Maminka Dáše se ptá, co mám dělat, když mi dítě říká, mami, já tě nemám rád, nebo říká, mami, ty mě nemáš ráda. Dítě má 3 roky a 4 měsíce, je to chlapeček, má 11měsíčního bratra. A my si dneska v tomhle videu uděláme takovou mini analýzu toho, vlastně jak se dá nahlížet na tenhle problém, nebo jak se dá řešit, jak se dá přemýšlet o problému tohohle typu. Hodně rodičů řeší totiž to, co děti říkají, ať už to jsou sprostý slova, nebo nadávání, nebo to, že mě nemáš rád. A řešíme to, jakože buď, jak si to může to dítě dovolit říct, nebo přemýšlíme o tom, co jsem udělala, že říká takovouhle věc. Stejně jako já, když se rozčilím a pokud to nezvládnu a rozčilím se fest, tak ze mě padají věci, které nejsou vlastně pravdivé, nejsou, jenom autenticky vyjadřují tu bezmoc a tu emoci, kterou mám. Řeknu třeba manželovi, sakra, ty mě tak štveš. A toto už je vlastně nerespektující věta, jo? Protože manžel mě neštve, on nedělá cíleně nic pro to, aby mě naštval. Ale něco v jeho chování mě rozčiluje a já už nevím, co s tím, nedokážu to vykomunikovat, zpracovat a tak na něho v nějaký moment vypálím tuhle větu. A on zase buď reaguje jako rodič a začne mi říkat, a čím tě prosím tě štvu? Nebo, ale nebuď tak malicherná, třeba by mohla říct. A nebo může zareagovat jako dospělej na vzřískající dítě, což v ten moment jsem já, a řekne mi, Iri, počkej, tak se o tom pojďme promluvit třeba. A pomůže mi dostat ze sebe ty slova a začnu pojmenovávat až v tom dialogu s tím chlapem, anebo si to musím promyslet sama, nebo s nějakou jinou osobou, s kamarádkou na telefonu. Jak se vlastně cítím a jak bych to dokázala formulovat jako dospělá. A to jsem dospěla. Takže si představme to 3,5letý dítě, jak křičí na mámu, mami, já tě nesnáším, mami, ty mě nemáš ráda. A přemýšlejme, jaká je ta možná příčina a jaká je ta správná reakce. A já si s váma projdu tím procesem. Takže jsem si s maminkou dopisovala tam a zpátky. Maminka říká, že to dítě se takhle vyjadřuje, když se zlobí. Přitom maminka mu nikdy neřekla, já tě nemám ráda. Maminku to trápí, že syn má tento pocit. A když mu něco nedovolí koukat se na televizi, nebo když je čas odejít od někud, tak syn křičí, mami, ty mě nemáš ráda. Naopak, když mamce se něco nelíbí, tak on jí taky řekne, ty mě nemáš ráda ve smyslu, já nejsem dost dobrý, abys mě měla ráda. Je otázka, proč se toto děje. A ta odpověď ale úplně nebude jasná, protože tu rodinu neznáme. Každopádně ten syn ve 3,5 letech říká věty, jak nejlíp umí, které vyjadřují nějaké emoce. Že vždycky, když to dítě takhle něco řekne, tak je potřeba se zamyslet, jak se cítí to dítě. Ona prostě jak nejlíp dokáže v ten moment, tak formuluje to, jak se cítí. A cítí pravděpodobně, když mají vypnout televizi, nebo když mají od někud odejít a mu je tam dobře, tak cítí bezmoc, může cítit frustraci, může být naštvaný, může být zklamaný. Neznamená to, že se necítí být milován, nebo že je špatný, když se začne vztekat. Znamená to teďka jenom, že je v nepohodě. Že si myslel, že něco ještě nějak bude. Že si myslel, že bude třeba ještě nějaká jedna pohádka. Že si myslel, že si bude moct ještě chvíli hrát a ono to teďka už nejde. A tak vyjadřuje tu nelibost. A vyjadřuje to větou, u které vidí, že maminka na ní je citlivá. V momentě, kdy máte nějakou citlivost na něco, kdy vám něco začne vadit, tak děti si to všímají a začínají to
používat proti vám, aniž by si to uvědomovali. To je podvědomá věc. Oni cítí, že s váma to tam hýbá a že ztrácíte jistotu. Maminka tam má ještě jednu emoci, má tam, kromě toho, že se cítí smutná, maminka, a že je na sebe vzteklá, že v synovi tyto pocity vyvolává, což já si nemyslím, že ona vyvolává nějaké pocity. Maminka tohle nechce tomu synovi způsobovat, takže cítí vinu. A mamka cítí vinu ještě za to, že měla po porodu deprese a že má strach, že to nějak spolu souvisí. Že jeho aktuální emoční stav souvisí s jeho vztahem po porodu. S jejím stavem po porodu, což může být a nemusí. Máma, když byla malá, tak byla vychovávaná bez táty a vychovávala ji mamka a starší přísná sestra. A když se nějak jako dostala do konfliktu s maminkou nebo se starší sestrou, tak cítila bezmoc, frustraci, zoufalství. Tak, takže teďka vidíte, jaká je ta situace v kostce. Máme tady dítě, které vyjadřuje nelibost tak každý jiný dítě, když se mu něco nelíbí. A máme tady mámu, která si nemohla odžít svoje frustrace, když byla malá. Nebyl tam nikdo, kdo by ji vyslyšel, kdo by si s ní sedl a řekl poplač si, nevím úplně detaily. Každopádně jsem si dost jistá, že to takhle nemohlo doma u ní probíhat, když byla malá holčička, protože jinak by úplně v klidu udělala to též pro svého syna. Prostě by ho vyslechla. Ve smyslu ne, že já jsem hrozná matka, že teďka chci, aby vypadl televizi, ale řekla bych mu, jo, no, chtěl se skoukat ještě na jednu pohádku. Rozumím. Teď je často vypnout. A on pláče a vzteká se a křičí, nemám tě rád, nebo nemáš mě ráda. Je často vypnout, zlato. Já tam mám pocit zase té sounáležitosti emoční. Je tam fajn, když si vzpomenete, jak jste se cítili frustrovaní, když jste byli malí, jako aby ten váš pocit toho naslouchání byl autentický. Protože když jsou ty lidi strojení, když říkají vřeštícímu dítěti, vidím, že se zlobíš a vlastně se v životě takhle nezlobili, nevřískali a nemáte tam to propojení, tak ty děcka ví, že jim nerozumíte. Oni to vnitřně cítí. Na druhou stranu potřebuje to dítě cítit, že se o vás může opřít. Takže to není tak, jako že ty můj chudáčku, já jsem tak hrozná matka, já ti odpírám tu televizi a ty jsi tady hrál 4 hodiny a už musíme odejít. Nebo jsi tady hrál 10 minut a už musíme odejít. To jsem to ale špatně naplánovala. A když se začnu ponořovat do takovéhle emoční bažiny, tak to dítě vidí, že do toho hájíčka, ve kterým je ono, jo? Ono je v háji. Takže vy do toho háje začínáte padat taky a to je dost nepříjemný pro to dítě. Ono v ten moment nemůže najít pevnou půdu pod nohama a teďka je ještě v tom bahně a i ta máma. Takže když chci mu poskytnout oporu tomu dítěti, tak není můj úkol dělat víc, než je běžný. Prostě ho vyslechnu, prostě mu řeknu, jo, já tě slyším, ty jsi myslel, že ještě si budeš hrát. Ty jsi chtěl ještě jeden kopeček zmrzliny. Ty jsi měl ještě chuť na jahodovou. Už byla vanilková, že? A ty jsi chtěl ještě jahodovou a teď je to jinak. Já potřebuju tomu dítěti jako autenticky vyjádřit to porozumění. A nesmím tam mít myšlenku, teďka tě vyslechnu a budu ti rozumět a ty pak sklapneš. Protože v momentě, kdy začnete tlačit vnitřně takhle na to, jakože už sklapni, já ti teďka budu naslouchat a ty sklapneš, tak to zase nebude fungovat. Já tam opravdu musím být v tom momentě všeho nechat a být pro to dítě. A ono si časem zvykne, že mu rozumíte a že může vyjádřit emoci a řeknu, já tě nenávidím, já tě chci zabít. A na to není potřeba říkat nic víc jako, aha, ty brďo, to jsi ale naštvaný. A je prima tam zase reagovat autenticky v té míře té emoce toho děcka. Jakože, o, ty jsi naštvaný. To úplně jako může někoho ještě víc rozpumpovat. Co jsem to ale provedla, že jsem taková máma? Jo, můžu reagovat. A nemám u toho vinu. Nemám, protože já vím, že dřu jak blázen, aby to dítě bylo v pohodě.
Dřujak nikdo v našem rodinném klanu nikdy nedřel, protože my jsme ta generace prvních, který můžou dřít. Našim rodičům to nebylo dovoleno. Jo, takže my to neumíme, my se to učíme s láskou k sobě. Si uvědomuju, že se učím i já něco novýho, pardon. A zároveň si musím pamatovat, že jestli ty chceš být šťastný člověk, tak potřebuješ mámu, která byť je nejistá, tak si je jistá tím, že tě ráda má. A to ti nemusím dokazovat slovama. To stačí, když tady jsem a když se na tebe dívám. Přemýšlím tady. Jo. Takže tou větou nám syn akorát sděluje to, že je v nějakém stavu emočního nepohodlí, chtěl by to jinak. A máma tím, že mu, jo, kdyby mu ještě říkala třeba, ale já tě mám ráda, prosím tě, co si to myslíš, tak to zase není moment, kdy já ho slyším. On tady prostě blábolí. My ženský to známe. My ženský přece víme, že nám trvá, než přesně definujeme slovama to, jak se cítíme, že někdy v těch emocích se úplně dokážeme ztratit. To dítě to nemá moc jinak, ono je malý, ono třileťák o sobě ví rok a půl, jo, rok a půl má probuzenou mysl, že ví, že je oddělený od maminky. V těch svých emocích se vůbec nevyzná. Neumí vyjadřovat celou škálu emocí, jaká je. Cítím se podrážděný, cítím se zklamaný. Měl jsem očekávání, že ještě budu dělat a teď to není, takže mamko, já jsem frustrovaný. On to neumí takhle pojmenovávat, zvlášť, že v těch emocích. On prostě křičí tu větu, kterou se naučil křičet, která zjistila, že mu nějakým způsobem pomáhá od úlevy a ladí mámu na naslouchání. A my, jestli mu chceme pomoct, tak mu zaprvé pojmenováváme ty možnosti těch emocí s tím, že některé děcka to nechcou slyšet, některé děcka to rádi slyší. Když to nechcou slyšet, tak je do toho nenutím a prostě tam jenom jsem a říkám, hele, já tady s tebou budu, vidím, že je to pro tebe těžký, tak já tady s tebou budu. On křičí, ne, jdi pryč, dobře, tak já se jenom takhle povotočím. Já tam prostě nenechám to dítě samotný vzlikat, plakat. Oni se některý stydějí, to je pravda, že se stydí a nechcou, aby tu maminka viděla. Mám pocit, že se hodně stydí, nebo že se víc stydí ty děti, kde maminka začne tu vinu nějak nabírat na sebe. Protože to není pro to dítě příjemný vlastně, to, že nakládá mamce. Tak radši mamku pošle pryč, aby se mohl vyvstekat, vyzuřit, vyplakat, protože ještě uníst potom emoce mamky, která cítí vinu, pro to dítě může být už strašně, jo, velká zátěž. To je tak velká zátěž, jako když jste na hřišti a vaše dítě kousne jiný dítě, a vy se staráte o emoce svého děcka, cizího děcka, svoje vlastní, ještě té paní, která nejde bože, není respektující, no to jste v háji, to už je neřešitelná situace. A takhle jako těžko řešitelná situace je to pro to dítě, pokud rodič se ztrácí sám ve svých emocích. My v ten moment si potřebujeme fakt jako opřít o zeď a uvědomit si, toto je normální, že projevuje se takhle, já tady budu a budu ti pomáhat tím projít, abys mohl být zase v pohodě. A není to na sílu, není to na čas. Ty věci mají svůj čas. Že cíl mamky není vygumovat tu reakci toho dítěte, ale umožnit jí, aby se stala, pokud možno ji třeba líp pojmenovat, líp vyjádřit. A někdy to nejde v ten moment, kdy se to děje. Řekla bych dost často. Někdy prostě stačí tam být a jenom tomu dítěti naslouchat. A někdy se rozpláčou ještě víc, když tam zůstanete a když začnete být skutečně naslouchající. Protože si to konečně můžou dovolit a nemusíte v sobě popírat. Takže tak. Takže když vám dítě říká, nenávidím tě, nebo chci zabít bráchu, a to je další myšlenka, co mě tam napadá. Tady ten chlapeček ještě má 11-měsíčního brášku mladšího. Dovedu si představit, že může mít v sobě nějaké emoce ohledně mladšího bratra. Jo, a že maminka má možná v sobě nějaké emoce, že tady je druhý sourozenec a možná už se tomu staršímu nevěnuju, to jak dřív, no nevěnuju, protože mám druhý dítě, to už nejde, tak když bylo jenom jedno. Takže bych si dovedla představit, že tam ještě je nějaká ta sourozenecká záležitost, která nemusí být projevená navenek vůči tomu bráškovi, ale je projevená vůči té mamce v situacích, kdy mu něco odepře, zcela legitimně odepře. Že není náš úkol rodičů taky všem všechno dětskám dovolit.
Když jim všechno dovolíte, tak oni se pořád cítí jako pupek světa, nejsou nikdy spokojení. A když se nenaučíme vlastně pracovat s tím, že někdy ty věci nejsou tak, jak si představujeme, nenaučíme se pracovat s frustrací, s tím, že potřebujeme počkat, s tím, že se věci dělají nějakým způsobem a ne jinak. A to i u věcí, které nejsou nebezpečné, že je jasný, že jim budete brát nůž z ruky, pokud ho budou strkat do oka, tak jim ho vezmete všichni z ruky. Ale pokud budou paplat jídlo pozdí nebo po okně s tím, že je to výtvarné dílo, tak část rodičů udělá, to vlastně není žádná škoda. No, je a není. Je a není. Musíme vždycky jako promýšlet, jak to bude dál. Protože pokud si to dítě zvykne na nějakou normu, tak pak už budeme jenom upravovat, odvykat od normy. A je v pořádku, že chceš paplat něco na zeď, jdeme najít něco, co můžeš paplat, co je legitimní paplat pozdě. Což může být třeba voda ve sprcháči, jo, můžete udělat speciální aktivitu na to. Já mám ráda pěnu na holení ve sprcháči. Nebo můžete mít nějaký dobrý mydlo, oni se rádi mydlej, udělají si tu bublinku takhle mezi prstama, pak to paplají někde, tam mě to nevadí. Ale děláme to až po tom, co jsme umytí a víme, že je to hra, víme, že jsme se už umyli. S jídlem si prostě nehrajem, protože jídla není dost na světě. Já neříkám o to, že děti v Africe nemají co jíst, ale prostě chovám se k tomu zdroji potravy, jako ke zdroji potravy. Máme moc jídla k dispozici, proto si s ním děti hrajou, jinak by ho jedli. Takže můj úkol rodiče neznamená, že mu všechno dovolím. Můj úkol rodiče znamená, že v rámci toho, co pro mě doma je v pořádku, a to budete mít všichni nějak jinak trochu, tak si řeknu, nebo můžu zvažovat, jestli tady bych mohla nějak to posunout, nějak rozšířit to působení, anebo tady máme naopak moc široko a potřebuju to zúžit. A že je to zcela legitimní tomu dítěti dát ty hranice. Že víte sami, jak je to fajn, když víte, jak věci fungují, jaký jsou pravidla silničního provozu. Že je bezvady, že všichni dodržují. Že pak se nám všem dobře jezdí po těch cestách. Tak vám přeju, aby se vám dobře jezdilo. Zdravím s Větou dneska. Dovolte dětem projevovat své emoce. Zaříte jenom, ať jsou to v bezpečí. Ať nikomu neublíží, nebo sobě neublíží. No, a držím vám palce, ať vám to jde, protože je to něco, s čím si myslím, že máme skoro všichni problém. Protože my jsme emoce vyjadřovat nemohli. Takže se tu teďka učíme s našima dětma a za to jim moc děkujeme. Loučí se Jirča Kubantová z Montessori Praxe.